Hrozně vepředu některý lidi, jo, nebo... Patrně, dejte se usí. Patrně na frontu. Hej, golema, markuju ho. Pojďte volka do nich, pojďte volka do nich, pojďte volka do nich, pojďte volka do nich. A dáme engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě. Pojďte volka do nich, pojďte volka do nich, pojďte volka do nich. Tam mají dva off-tanky, jo. Mají dva off-tanky, furt to si mám problém. Pojďte se vytáhnout ke mně na Eastly, pojďte se vytáhnout ke mně na Eastly, oni mají hlavní grupu na Eastu, jsou víc na Eastu. Moskvara, ne, zapíte si. A půjdeme engage na mě, na ten East 3, 2, 1, teď, na mě. Ještě damage. Furt to s ním má problém. Chcem se trošku grupnout dohýlovat, máme nějaký judiny. Chcem se trošku grupnout dohýlovat. Jo. Pojďte se na sobě, jsme hrozně roztažený, pojďte trošku k nortu ke mně. Půjdeme další engage east ode mě, pojďte ke mně. Půjdeme další engage na mě, na east 3, 2, 1, teď, na mě. Pojďte ještě, tlačíme. Musíme se lidi víc grupnout. Tady je zevkám. To asi mám problém. Dám tady Judinu, Judina je na mě. Tlačíme k nortistu. Budu mít další engage za dva na mě. 3, 2, 1, teď, na mě. No to jsem píču, nevadí. Tlačíme na ten east. Už jsou skoro broke. Alebo patrně, jo, ještě můžu dát engage. Snažte se finishovat ty low targety. Tady nějaký jich engage. Jo. Tady to okolo tej Judy. Další engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě. Ještě damage. Vypadá to, že pořád se dívají na engage. Opatrně. Ale už blíže. Už to vypadá, že mají málo healerů. Dám tady Judy na mě. Bacha. Na Nortu nás hitou. Pojďte pomoct tomu Nortu. Už ranujou. Jo. Na Northwestu Lokusa u mě pinguju. A vy kde hebe? Jak dlouho budeme pomoct? A kolik nám hořelo lidi? Ty? Jsou na choke. Jo, hodně choke nahoře. A oni mají taky takový bro, pojďte trošku víc kýstu. Z toho čouku můžu engagenout over do wall, jo, bacha z toho. Pojďte trošku tomu místu, bacha vepředu. Pojďte in, pojďte do nich walkovat in. Pojďte úplně na walkovat do backlinka. Půjdeme engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě. Jo, bacha, bombskara z Nordwestu. Jo, dobrý, defense mám muska. Pojďte se tlačit k tomu Nordu, tam nemají tu bomb squadu. Pojďte se tlačit k tomu Nordu. Jdu Southwest, do víc, co se tlačí s tou bomb squadu. Půjdeme engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě na tu bomb squadu. Ještě. Chcete dobít tu bomb squadu. Lidi, musíte se stáhnout z toho eastu k nám. Dobrý. Bacha, Mainzerk mají na istu. Furčí seme tu bomb squadu, jo, furčí seme ty listy bomb squady. Bacha, engage teďka na istu, pojďte volknout ten east. Máte ready cooldowny. Budem engage dolů z toho kopce, na mě 3, 2, to jsem freeze, 3, 2, 1, teď, na mě. Pojďte tlačit. Držíme se, pojďte k jistu. Bakan, na vestu nám Zergo bomb squadu, pojďte pomoct na vestu bomb squadě, supporti, okolo toho kopce hrajem. Bacha půjdu z toho kopce dolů. Ale půjdem na mě, engage 3, 2, 1, teď, na mě. Ještě dobíte to. Ty low targety mezi náma. Bacha na vestu mají ještě nějaký pozůstatky bomb squadě, to vypadá. Pojďte to tahat k tomu vestu. Bacha, jejich golem se bude dívat. Pojďte k tomu vestu a finishovat low targety. Jejich golem jde. No, jo. Pojďte k Norvestu, půjdeme engage na mě. 3, 2, 1, teď, na mě. Pěkný klem, už budou broken. Ranujou, nějaký minem za náma. Nejistu, ranujou taky. Hele, na Nortu utíká osmičkový bladoják. Pojďte na mě. Sednem tady. Jedou.
Jo, já vidím. Nord, ještě nedismount, to je doktor. Už dismounti, už dismounti. Jo, pojďte se ketchupnout, pojďte se ketchupnout. Nějaký forgehammer taky. Ale pojďte, půjdeme volkovat na nich, půjdeme volkovat na nich, půjdeme volkovat na nich, půjdeme volkovat na nich, půjdeme volkovat. A dáme engage na west, ty na mě na west, ty dva, jedna teď na west, na west, na west, na west, na west, na west na mě. Dobrý, a buď tady s devkama, buď tady s devkama, buď tady s devkama. Máte Martin toho Hicholera, je na jistu naší backlince, dám tam Judy, dám tam Judy. Pojďte se tlačit k tomu jistu, pojďte se tlačit víc k tomu jistu, potřebujeme držet naše healery, potřebujeme držet naše healery, potřebujeme držet naše healery, potřebujeme držet naše healery, pojďte se tlačit k tomu jistu, budeme mít engage dřív než oni, pojďte se dostat ke mně, pojďte se dostat ke mně, budeme engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě, je to huge, potřebujeme tam damage, tlačíme se s nima k tomu jistu, zapijte si potky, oni za chvíli půjdu engage. Připravu se na engage. Bude to teďka bolet. Jo, buďte ready na engage. Já mám engage za 3. Půjdeme na southwest na mě 3. 2 1 teď. Na mě. Ještě damage. Super. Finishujte ty targety. Brolem to. Potřebujeme držet naše healery. Ernie low. Dávám Judy. Jo. Pojďte se tlačit questu. Dávám Judy na mě. Bacha, jejich color bude engageovat. Já půjdu další engage na mě za 3. Pojďte se dostat ke mně, půjdu na east 3. 2, 1 teď, na mě. Pojďte to tady finishnout, super. To vypadá, že raně už to... Jo. No, finishujete ještě, když je někdo close a půjdeme vybrat ty outposty. Já se jdeme na baďák. Jo. Chcete pobrat ty mrtvoly, pipi, prosím tě, zkoušej na ten southwest a tady popnu. To nečistujte.